České památky v Minecraftu. Slyšíte správně, dneska se podíváme na nějaké české památky a i věci, a jedné slovenské, v Minecraftu. No a nebudu zdržovat a my jdeme na první, kterou znají skoro všichni z tohoto kanálu. Což je Pražský hrad. Blá. Sice se nepostavil celý Pražský hrad, ale postavil jsem první, druhý a třetí nádvoří Pražského hradu. A zároveň jsem postavil katedrálu svatého Víta, což byl záhul jak svině, jako to vám řeknu rovnou. Ale mě to nevadí. Byla to prdel celkem. Jako, mě to baví stavět. No a tady se podíváme na mou katedrálu. A tady můžeme vidět třetí nádvoří a zároveň katedrálu svatého Víta. Oh my god. Mě je krásná, moc krásná. Mně se mega líbí. A tohle je teda můj Pražský hrad. Jdeme dál. Máme tady na tohle další Prahu a tentokrát staroměstské náměstí. Tohle je kostel svatého Nikolase, jestli to říkám správně, doufám. A musíme říct, že to vypadá hezky, jo, prostě vidíte. Aha. Tady je prostě to náměstí, tak až nebo to tady radnice a vzadu vidíme Týnský chrám. Neptejte se, proč je tady řeka, je to z mapy World of Words. Podobný World of Words, ano. A tam postavili prostě všechno ze světa. Jakoby všechny ty památky z každý země, aspoň něco. Takže to je namíchaný. A jako musím říct, že to je moc krásný. A mega se mi to líbí. Prostě je vidět, že si s ním fakt dali záležet. Což respekt. No a my jdeme se vrhnout na další, což bude právě Blava. Toto je slovenská metropole. No i když tomu říkám metropole, ne, nebudu hráče Slováky. Takže vidíme, že to je z dávného socialismu, který byl pěkně na hovno, ale dobře. A vidíte, že jako vypadá to hezky, jo, prostě. Jako cítím úplně tu vůni, nebo ten smrad komunismu z toho, jo. Ale ano, samozřejmě tady použili nějaký ty, jako třeba resource a tak, ale i tak, jako prostě je to Minecraft. Tohle to spíš vypadá teda jako Praha, což asi bude Praha, nejsem si jistý, že to bude úplně Blava, ale hele, možný, já Blavu neznám vůbec, znám jenom Petržalku, víc nic neznám. Teď tady máme věc, která je česká, není to památka, to jsou vlaky Českých drah. Jako, musím říct, že fakt vypadá hezky. Líbí se mi ty detaily, jak tady prostě jsou, jak je to prostě detailní a dobrý. A když si stáhnete mod Create, tak můžete i s těma vlakama jezdit, tož bude jako cool, jako jo. OK, jdeme dál. Teď tady máme tady zámek Lány. A pro ty, co nevědí, co je Lány, tak Lány jsou takový zámek, kam chodí prezident. A no prostě je to někde Lány, no vlastně ne Lány, je to město i Lány. A musím říct, že to vypadá moc krásně, jako ten zámek je takový, hele, jako mezi, jako zatím tady je, to nemá nic, jo, ale jde o ten zámek. A vypadá to hezky, mně se to líbí, takový ty detaily, ty květinky, jak tam jsou úplně hezky vysazený a tak, jako musím říct, že se mu to fakt povedlo. Další, tu máme trošku specialitku. A mě bude nejvíc zajímat Liberec. Protože tohle ten tým staví Československo na Build the Ear. Jo? Takže staví prostě Československo, je to ta Československo a vidíme, že tady je, tady jsou čtyři města prakticky. Kunětická hora, Mělník, potom Kamzík TV Tower a Liberec. Jdeme se podívat na Liberec a zde vidíte, ti, co znají Liberec, aspoň trošku, což já aspoň trošku znám, tak víte a poznáte, co to je. Tady nahoře je náměstíčko a tady dolů takhle ulice je taková ulice, no dolů z kopečka, tady je někde plaza, myslím, že tohle je zrovna plaza. Jo, jo, to bude plaza, myslím. No a je to tady takhle hezky, tady někde je kávčečko, myslím. A musím říct, že jako má to hezky, jako představte si, že prostě máte takhle, posledujte si s kámošem o město, takový menší, jo, takhle, no jenom tady ten kus. A prostě třeba já bych byl tady, Creepers by bydlel, já nevím, tady, nebo tady, jo, bylo by to dobrý. Jdeme dál, teď tohleto už jsem i stavěl,
Ne, tohle ne. Dobře, teď jsem se zpletl. Tohle je Třebíč, bazilika svatého Prokopa. Já to upřímně tolik neznám, ale je to prostě česká památka a musím říct, že to je hezký. Jo, mně se to líbí a vypadá to hezky. Dobře, tomu neotvoří, protože neznám Třebíč. Dále tady máme nějakou, jo, tady máme libereckou hranici. A ta hranice byla vidět přesně na tom, tady tom. Jo, tady takhle je vidět, akorát, že to postavil někdo jiný a prostě to postavil jinak. Ale musím říct, že je to moc hezký. A líbí se mi, jak to prostě má ty detaily a všechno. Jako, fakt respekt a vypadá to moc dobře. Další tady na platformě X máme, no, tohleto. Ti, co vědějí, ti vědějí. Ti, co nevědějí, nevědějí. Já už jsem to jednou postavil. Akorát to nebylo tak přesně, jako tak přesný, že jo, na každý okýnko, úplně na každý detail. Snažil jsem se to nejvíc, ale v tu dobu jsem ještě nevěděl ty praktiky pořádně na to, jak stavět. Teď už bych to možná postavil líp, ale už nepotřebuju, už není Warworld. No a vypadá to, myslím si, že mega dobře, jako ten, kdo to stavěl, tak si myslím, že fakt si dal s tím záležet. Další a předposlední tu máme toto. Nevím, odkud to je. Nevím, jestli to je vůbec česká. Doufám, že to je česká, protože to je Czech Town. Ale vzadu asi to bude Brno, protože vzadu je takový ten kostel, co je v Brně. Já si nejsem jistý, já jsem jako z Brna nejsem a vůbec neznám Brno jako vůbec. No a jako bonus tady máme Kokořín. To je hrad, myslím, že v Máchově kraji a musím říct, že vypadá moc hezky. Já jsem na Kokoříně byl a jo, to moc hezký. Líbí se mi, jak to provedl hezky. Jo, i to okolí prostě hezký, takhle mráčky, jo, shadery tam dali, aby to bylo ještě krásnější. A tohle je všechno pro tohle video. Pokud byste chtěli, aby se schválně postavil pozor v Sudlevu nějakou památku. Nějakou, která by se i hodila do mýho světa, kde teď hraju s Creeprocem a tak, jen tak prostě, survival. Tak mi napište a můžu si to rozmyslet. Bude to těžší a možná by to bylo na víc videí, ale...